Takže čau lidi, vítám vás u tohohle videa. Jo, hnedka si zapínáme hru. Tak. Schválně, kdo proti nám je. Byla ok. Všechno v pohodě. Jo, tak jdeme na box nejspíš. Půjdeme, bacha jenom na Larryho. Chápu, proč střílel tak blbě, ale achy. Tak. Jo, bacha na Squeaka. Jak jsem ještě zničil ty boxy. Jo, Star Nova, super. Ta Star Nova je strašně dobrá. Tak, pojď. Pojď, zap to, dobré. Ještě mek, nezdrhej mi. No to je jedno. Noob, mek. A umře. Dobré. Tak, triple kill, no nebudu. No nejspíš to nebude triple, ale všechny 3 si myslím, že zabiju. Ali, hotovo. Barry, Bella a tenhle. A Ash, tak. Jo, mám Spikea, dobrý. 11 Power Cube, to jsem kde nabral. Aj, tak umři. Ty taky a ty taky. Hotovo. Tak to bylo fakt lehký. Super 13 pohárků. Tyjo, 9 win streak. Nice. Tak, dobré. Bull, další šelina, Rico, dobré. Jenom by mělo být v pohodě. Jo, tak teďka bacha na Karla. Pojď ho vysmažit. Hotovo. Další noob. No, pojď po té Melody a Jackie. Melody a plesk. Jo, hele, to je bí super. Bůle, uhni. Děkuju. U tebe je dobré, že i když jenom hitnete do boxu, tak už máte tu super včelku. Tak Juju. Tref toho Rika, prosím tě. Tak prosím, ať aspoň stihnu hodit. Ne, tak ne. Škoda, nestihl jsem toho Juju plišáčka nebo tu voodoo panenku hodit, škoda. Tak. Bí, super. Umři. Tak. Pohoda. Bůh lehce nevychytal. Tak. 13 pohárků. Jo, 10 win streak, no krása. Asi potom, co splním ten quest na mytický Star Drop, tak půjdu hrát Nitu, abych ho měl taky a potom teď si myslím, že tam mám ještě 8-bita nebo něco takového. Jo, občas jsem si to zapnul v off-screenu, abych si vybíral odměny nebo tak. Ale to bylo třeba 3krát. Pak jsem zapnul hnedka to video. Umři Sturgy. Hotovo. Box znovu zničený je 8-bit. Boom. Ach jo, takový noobové. Star Nova, bacha. Mexiko, umři. Tak. Umři. Ty taky, prosím tě. Umři. Dobré. A Juju. Juju, chcípni. Easy win. Tak, 11 win streak, na krása. Tak, schválně Star Nova drop, zas nic. Aspoň kredity, nic. Jo, toho 8-bita mám, no, jak jsem říkal. A jdu si koupit gadget a gear.
Koupím si tuhle gadgetu, ta je za mě lepší. Jo, a gear mám za free, tak to si asi koupím štít. Nejspíš si koupím štít. Jo. Když je zadarmo, tak proč si to sakra nevzít, že? Tak. No, dobré. Tak, pohoda. Nevěřím, že mají prestiže, ale dobře. Tak, super. Hlavně bacha na Juju. To je pěkně otravná, když se za ní umí. Bum, umři. Tak, krása. Macy? Jaj, jsem mrtvej, tak nic. No nic. No tak, nevano. Tak, hele. Brok. A další noobové. Všechno to jsou noobové. No. Hele, hezky, Edgar. Kromě té Macy, o té Macy se bavit už nebudeme, ano? Tak Edgar down. Jak jako, že tu máš Buffys? Já jsem ti ho nedovolil. Proto si taky chcípla. Tak, jo, Starnova tam bude. Bum, umři Spajku. Ani ten Spike mu nepomohl. Tak super, vem tu Starnovu, jo. Ta Starnova je tak strašně dobrá. Tak, bum. Ještě jednou, hotovo. Mrtvej. Vezmu si ještě ten jeden Power Cube a jdu. Tak. Jo, tak B mám. Dobré. Ale Cordelius, mrtvej. Gale. Pápa. Hotovo. To bylo mega easy. Tak. Jo, super. Tak sválně. Mytický Star Drop. Larry a Lowry. Co? Ne. A ještě ten z questu. Mně padl Shade. 2 bravleři epičtí hnedka po sobě. To čo ti jebe, kokotko? Co? Lechal zdrop klasika, nic moc. Jo, super tým. Mám El Prima. Stejně ho nejspíš hrát nebudu. Tak. Jo. Ježíš, na El Prima ten quest na Jitbita. Tak to jo, no. Tak si pozbírám odměny tady. Tak schválně co ve Star Dropu nic. A co v Chaos Dropu. Taky nic. Tak jo, tak čus.